Zahradničková střela a tam je zase Kovačíka, je to gól, Třinec vede 1-0. Pohotová dorážka a svým způsobem sebeobětovací střela Michala Kovačíka pořádala. Ale Němeček jo. Má velice rychle, Kacetl měl zakrytý výhled a po 30 sekundách David Němeček srovnává skóre na 1-1. Pojď, prostej, jo. Otáčí skóre, špatná přihrávka od třineckých ocelářů. Spartianský forward stáhl se vzduchu. A na sobotu nebyla přesná, Horák. Pojď, ale jako... Polise v brankovišti a takže spartanský hráč byl natlačený do brankoviště, což asi odpovídá původnímu dojmu, který rozhodčí měli. A teď se to důrazné bránění Třinci nevyplatilo. Sparta využívá přesunovku a vede 3-1. Na tom tělem, o kterém jsem mluvil. Pojď, dej ho. Šmerha připravuje další šanci a je to gol, který dává Buchtele. Sparta vede 4-1. Čas 46-42. Muž, který neskoruje často, už o tom byla řeč. V posledních 35 zápasech play-off dal jen dvě branky, ale teď zvýraznil starostlivý výraz Václava Varadi za stavu 4-1. Už to bude pro ocláře dnes hodně do kopce. Ta začala výborně rozumět, teď Marcinko trefil tyč a je to gol, který nakonec ještě dává Třinci naději. Po Marcinkově tyčce vystřelil, je to tak, Mikuláš Zbořila dává svůj první gól v kariéře v play-off. Pojď, dej ho Míro, dej Míro, dej. Miro!